Dělal jsem to tak, jak jsem chtěl. Prohodil jsem si ty klíče z druhé a třetí chodby navzájem. Pak jsem těma dvouma lidma prošel ven a otevřel ty sousední chodby, abych si nemusel prohazovat víc klíčů. A jsem tady. Se všema. Jenže teď do těch dvou spodních jsem šel. Předtím. Takže teďka půjdu do těch dvou vrchních nejdřív. A Babiš už má skoro málo jídla, už nula. Ještě o to ale nezabíjí, brzo začne a má připravený jabko. A to je poslední, co máme. Takže zatáhnu za první páku. Bedna. Záchrana. Jestli je tam jídlo, tak je to záchrana. Co pak tam je? Je tam jenom klíč, ten potřebuji, to je jasný. Ale tohle... Fireball. Dobrý, no, toho se nenajím. Zahoď tu bednu. Rychle. Takže klíč už mám. Ty budu vyrazil rychle. Pojď dolů. Tak, co je tady zase? Díry a uprostřed je... Čička, uprostřed je teleport, já nemám světlo. Tak si ho mu tady ze zdi. Když já nemám čas, já nemůžu takticky přemýšlet, nemůžu nic plánovat, musím rychle, tady nic není. No, takže jasně, nevím, proč tady bylo to světlo, ale já musím nějak... Já si to sejfnu, protože můžu. Projdu takhle diagonálně. Ne. Ale nezablo mě to. Každopádně si to můžu nahrát znova. Nebo to musím zasnout. Ne. Ale já to stejně zasnu. Tak jak se do toho teleportu zase mám dostat? To jsou komplikace. Můžu takhle chodit? Můžu, jo. To jo, takže já se připravím a půjdu takhle dlouho rovně a slítnu do díry. Co je tamhle nahoře? To je taky teleport. Tam mě to asi hodí. A k čemu mi to bude? Půjdu dlouhou chodbou. Dlouhou chodbou nikam. Zajímavý. Uvidíme, jenže to se tam nejdřív musím dostat nějak. Já si tady rozsvítím. Třeba když někudy půjdu s tím světlem, tak se něco stane. Mám takový pocit, že ne. To se vyřeší nějak s tím teleportem. Třeba když skočím do té díry a jdu tam znova, tak třeba bude ucpaná. Prdlajs. No co? Ale já tam můžu hodit ještě tu pochodeň. Co můžu podívat, kde se objevila? Jestli tady v tom? Ne. Tak to mě portne někam jinam. No to je sice hezký. Že mě to vesele někam jinam portne. No tak zatím zase. No ale jestli jsem si to tam měl sejfovat. Stejně musím do všech čtyř, takže to je jedno. No takže teď zkusím jít do té jediné, kde jsem ještě nebyl, do druhý. Bedna. Je tam jídlo? Je tam hnusný klíč, který nevím k čemu je. Co to bylo? Takže tam po mně někdo střílí. Takže tam pošlu Klauze, protože ten má sekeru. Vem si ji a vyřiď to tam. Žádný koukání do bedny, ale honem na to fireballistu. Ten ale pěkně hází. Jako nechceš si trochu uklidnit, jau?
Mě ubral polovinu jedním fireballem, pak do mě jednou gribnul. A jsem mrtvej. No. Jako by nestačilo, že nemám jídlo, ještě tady bude opruzovat nějaký. Ale já půjdu teďka druhou stranou, se podívám. No, to je něco zajímavého. Že bych do toho skočil, nic jiného mi nezbyde. Já do toho skočím, skoč do toho. No do toho nejde skočit. Tak třeba to sebrat, kdyby šlo. Sebrat to jde. To bude klíč, obyčejný klíč. Já jsem tam nemohl to sebrat, protože jsem to nestihl. Sebranej. Ještě tam je něco. Tam je toho víc. Jak tohle joudu mám zabít? A tamhle ještě nějaká cedule. Já si nejdřív přečtu tu ceduli. Úplně jinak to udělám. Nejdřív si vemu louč. A teď si přečtu ceduli. Ten střílí jak magor. Cedule mi určitě poradí. Poradí něco chytrýho. Please give generously. Generously. To jsou teda, tam vůbec se musí dát takovýhle opičárny. To je nějaký ty... díky mrtvolám tam dávají. Co já tam vidím? Já tam vidím klíč. Jeden silver a dva zlaťáky. To nemusím zkoumat. Jediný, co musím zkoumat, je tenhle ten idiot. No, co když tam pošlu Zemana? Zemana tam nepošlu, protože ten je tady. To musí zvládnout Klaus, ale jak ho mám zabít? Ručně ho zabít nemůžu. Jako začíná to být neúnosně těžký. Co když ty fireboly vyplejtvá? Jenže já myslím, že on je nevyplejtvá. Nebo ho nějak oblbnout, aby se sám odprásk. Ale teď už nestřílí. Střel. Už zase jo. Ne, jdi radši dopředu. Jau. Moc je jeden fireball a ubere mi to 3/4. Ještě víc. Abych se odsaď dostal. Musím buď tohle všechno vyzbírat. Nebo tam ještě něco položit. A nebo zabít tohle prdělu. Jenže jak ho Moment. Kolik tam bylo těch zámků? Nebyly tam náhodou jenom 3. Tady asi nezjistím. No a tady v tom třetím bylo teda... Tady byly ty kostlivci s tím světlem, jak jsem tady musel blbnout, že jo? Je to tak? Není. Tady je to s tím teleportem. Takže tady jsem v pasti.
Tady jsem nevymyslel, co s tím. Můžu zkusit hodit na to místo louč, ale to je asi už zoufalství. No, ještě kdyby to tam uměl hodit, jo. A to bude blbost. No a pak tady mám to první, to je s těma kostlivcema. Takže já tam donesu jediný klíč z těch kostlivců. No a pak tady mám Zemana. Ten tady má jenom čtyři teleporty, čtyři díry kolem jednoho teleportu. To prostě jako nevyřeším asi. A ten druhý je s tím zlým fireballovým kostlivcem. Ještě můžu zkusit tyhle dva teleporty, jestli jsou všechny stejný opravdu. Tady je něco na zdi, ale to je za zdí. To je všechno stejný. No jako jedinou věc, kterou vlastně můžu udělat, je jít do toho posledního. Z toho jsem se dostal jako z jedinýho. A jestli tyhle klíče můžu přehodit do jiného, já bych to hodil do jiného slotu. Teď nevím, do kterého jsem to předtím hodil, myslím, že do třetího. No ale jedno. Ježiši, já mám plno. Už nic nepoberu, to je jedno. Takže já tady můžu zahodit vypálenou. Já to stejně teďka už nehraju na ostro, stejně si to loadnu, protože Klaus je mrtvej. Takže tady to nechám svítit. Pust to. Tak, pak dojdu na druhou stranu. Tam rozsvítím a všechno by mělo být v pohodě. Si nějakou louč, to je úplně jedno. Rozsvítím, položím to. Tak a všechno je úplně v pohodě. No, to je nejlehčí místnost. Tak, jsem venku a teďka mám ten jeden klíč, který můžu dát. Tady jsou jenom tři. Tři zámky. Takže do jednoho bych teoreticky nemusel, jestli nebude potřeba na něco jiného. Jeden mám tady, takže potřebuji ještě dva. U zlýho kostlivce, nebo u těch divných teleportů, a nebo v těch dveřích, které mě portujou. Zlej kostlivec, tam je aspoň jasný, že ho mám zabít, což ho nezabiju. To prostě je leda, že bych tam poslal babiše s nabitýma kouzlama, ale... Nebo fireballama a navíc, jak bych ho trefil, no to bylo prostě hrozný. Ale tak by to šlo. Ty zbylý dvě nevím, jak udělat. Takže já teďka ten klíč hodím do prostředního. Co to tamhle nahoře? No asi. Zase mříže. Takže kdo jsem vůbec? Bělobrádek. Klíč. A hodím ho do prostředního. Klaplo a nic. Tohle se taky neodevřelo? Ne. To by udělalo jiný zvuk, kdyby se něco odevřelo. A ty dveře, co jsou tady nalevo dole, se odevřely? Neodevřely, ale možná, že jsou stejně. Možná, že tam stačí. Stačí. Že bych je otevřel jinak. Třeba musím vzít tady ten klíč jenom. Já možná vím.
ten klíč tam hodím, tomu, co už tam je. To je, to by šlo. To by šlo. Mám plno místa. Teda nemám žádný místo, ale jak je otevřu? Tady všechno pozasínám. Tak, ještě jednu. Tak, ne, ještě jednu. Protože minule jsem prostě nějak dokázal... Hele, teď se to otevřelo. Proč se to teď otevřelo? Jestli je to ono. Teď jsem nic neudělal, jenom jsem tady chystal se zahodit louč. Ne, tak se to neodevřelo. Ale něco se stalo někde. To ještě prozkoumám. Teď teda dodělám ten můj plán. Jsem tady chtěl všechno zasnout. Tak. Zasnul jsem a něco se stalo. Zase. Teď už by to mohly být ty dveře. Teď by to dávalo smysl, protože jsem zasnul všechny louče. Jo. Teď se to otevřelo. Teďka já ten klíč vemu a hodím ho skrz ty dveře nahoru. Žádný klíč nemám. Jsem ho tamhle nechal. Protože mám plno. Zkusím jenom tak na nečisto hodit. Tak takhle by to nešlo. Dobře, seberu klíč a hodím to na ostro. Tak, klíč. Mám ho. Tak, dvě kostičky od dveří. Dvě kostičky od dveří, nelez tam, nebo tři radši. Ještě kousíček. Tak. A teď to hoď. To je vůl. Hoď to skrz ty dveře, když já nevím, takhle šikmo, tak takhle nějak. Ne, on to tam nehodí. On si to hodí pod nohy. Tak takhle. Ne. Zkus tam hodit luk. Ne. Kladivo. Ne. Klíč. No on prostě umí vůbec házet, sakra. Hoď to na druhou stranu. Umí. Tak co simuluje? Tak nevím, jak to udělat. Když on tam nemůže nic hodit. To vypadá, že to prostě nejde. No, tady to narazí na zeď. Na neviditelnou zeď. Která mě normálně portne. Ale když na to narazí věc, tak ta věc spadne na zem. Takže hodit to tam taky nejde. No, tak to je blbý. Tam je neviditelná zeď. No, takže prohodit to tam nemůžu. Co je to tady? Tady něco je. Dejte mi louč, já si na to posvítím. Tady všechno vyházel, kde, jestli mám vůbec nějakou louč. Tady. Byla louč na tom, na zdi, ale jenom zasnutá. To jsem ani nevěděl, že jde. Ještě tam můžu zkusit vystřelit fireball. Už takový zoufalství. Si stoupnu, takhle namířím na dveře. No, ten se taky zasekne o neviditelnou zeď.
Takže tamtudy to nejde. Už ho zabíjí hlad. Takže mu dám to jabko. Takže když zhasnu všechny louče, tak se otevřou dveře. Ale stejně tam nemůžu jít, furt mě to portuje. Tak co je to za logiku? A tu louč, jako když teďka takhle vemu a položím ji do toho výklenku. Tady ji položím. Tak on ji dá na zeď. Aha. To je zajímavý. Tak co kdybych ty hlouče teďka zase všechny dal zpátky a rozsvítil je? Mně přijde jako blbost. Ale zkusím to, no. Louč. A tady tohle nehoří. Přitom na zemi vypadalo jako, že hoří. Tohle rozsvítím. Nikam ani nedohodí takový kousíček. To je blbost tohleto. Dobře, jak jsem tady otevřel dveře. Je mi to k něčemu, že bych jí třeba odsaď tam chodit něco? Myslím, že ne. No a já co tady můžu dělat? Tady můžu maximálně rozsvítit. A dojít sem. No. Ten klíč, co jsem tam použil, ten nic neudělá. Protože tam musím dát všechny tři, aby se něco stalo. To je jasný. A tady jsou troje dveře. Ještě jednou si rozsvítím. Dělat, no. Jediné, co tady jde dělat, je, že já můžu vlíct tady k tomu, kde se otevřely ty dveře a tam je úplně k ničemu, protože mě to portne k němu a jsme ve stejném problému oba. No, takže jsem zase skončil a zase to musím vymyslet. A vždycky si myslím, že už to nevymyslím. Tady akorát můžu zabít toho kostlivce. Nějakým zázrakem, ale jinak. Tady něco vymyslel, když jsme tady dva, že jim vymyslel něco jiného, ale co? Takže fakt nevím.